Čáka Jusufa nejdny předtím hrál za Leganés. Právě Nesiri je poprvé u balonu. Přihrávka Nesiri. Nesiri peláší na bránu, Nesiri střílí, ale není to branka. Tak toto byla slušná příležitost pro domácí hráče. Zkusil vypálit, brankář to nemá, ještě, který takto vypálil. Golman to vyrážel a poté... Nesiri jde do výskoku. On je v zámezí a co to bude, rok nebo odkop? Vypadá. Nesiri. Golman Fernandez, ještě Nesiri. Tak to je tlak, jak dopadne tam. Reguilón posílá centrovaný balon, parádní nůžtičky, do kterých se tam opřel Nesiri. Ten se na sebe teď zlobí, tohle byla slušná.